Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji. Ohromně mě zaujala věc, jako je rozvodový prsten, nevím, jestli to znáte, teď jsem o tom čet, moc mě to zaujalo. Že jo, když se lidi zasnoubějí a nebo vezmou, tak si dali snubní prsteny, nebo při zásnubách, a nebo přímo při sňatku. Já taky měl, taky ho nemám, protože jsem rozvedený. A pak už jsme byli takový neformální s Ivankou, máme čisté ruce. A čet jsem, že byla pověra zejména u žen, že když nosíte prsten, ne ten snubní, tak nebudete nosit snubní prsten, když jste volná nebo volnej. Proč? Jo, ale když dostali třeba prsten s diamantem nebo s briliantem, takže když ho nosíte po tom, co ten partner, který vám ho dal, odešel nebo jste se rozešli, takže to přináší smůlu. Což ale vedlo k tomu, že teďko se s tím už ty mladí děvčata racionálně zaobírají, že je škoda kvůli tomu, že jste se s někým rozešli přijít po nádherný prsten. A dokonce se ukázalo, že se to občas dělo i v minulosti. Takže z toho starého prstenu oni udělají nový prsten. To znamená, není to starý, co přináší smůlu, je trošku předělaný. Dokonce někdy se z něj dají udělat dva. To znamená, byli jsme dva, už jsem teď jenom jeden na jedné ruce, ale nepřijde se jaksi o tu investici. Samozřejmě byli takový starý zvyk, že se ten prsten vrátil tomu muži, když ho koupil, to už je pryč. Ale já to ohromně vítám, protože jsem viděl fotografie právě, jak ženy propagují tenhle mladý hlavně, tenhle rozvodový prsten, protože jsem si představil, jak pozvu tu slečnu na večeři, sedneme si, ona vezme příbory a já vidím, že má 10 prstenů. A hned si řeknu, právě jsem ušetřil za prsten.